To jsou pak kreténi, vole. Tak pozor, hoši, natáčím, jo, tak mluvte slušně, Tak, už letos rozbil okno, který šnorek. Žádnej zatím To jsou pak kreténi, viď, vole. Hele, máte nějaký slušný slovo. mě to zajímá, víš co? Ne. Jak to vypadá, jestli to bolí? Taky nemá. Můžete něco závažného sdělit, klidně, jo, natáčí se to. Dobrý den. Ale to jak máte? To nechci ani neříkej. Máte něco jako kontrolu. Tady mají slyšení postoje, pouslaný postele. To to nedělá. Vložený spasáky do toho, do videa. Ty Jaro, ty jsi nějaký utahaný, ne? Jsem. Ne? Jsem dneska prospal. A jo, ty jsi vlastně prospal místo večeře, aha. Prostě rabolití, takže se od něho obránil. Kde to bylo? Tady, taky dvakrát není uklizeno teda, no to rozhodně ne. Tohle je salťáka, tohle je moje, to je jako krásná. No to točkám, to No ale já tam pěkně. No ale vždycky to tady... Tady je krásně uklizený. Jo, tady je. Koukněte se tady nahoře a tady větší Ježišmarja, co to je za hrůzu. To máme místo. Aha, Kopička na robu je moje. dobrý, už musím